Ahoj všichni, tady Mid a ve Fortniteu nám dnes vyšel update. Já jsem všechny informace důkladně prošel a u kafe, na kterém jsem by the way už nejspíš závislý, pomoc, jsem dal všechno dohromady do jednoho srozumitelného videa a teď je přináším vám, elitním hráčům. Kromě toho mám pro vás do konce tohohle týdne akci na mém item shopu mitu.store. Ke všem objednávkám nad 500 korun získáte slevu 100 korun, když si zadáte do košíku kód SKOLA, jako škola, akorát bez háčku nad š. Takže to jenom s... Určitě toho využijte, doporučuji třeba zdravou láhev mytíčko do školy a také výborné triko s kratosovou sekerou. Když se pořád nevrací jako pikex do Fortnite shopu, tak ji můžeme mít aspoň na tričku. Výborně, update skončil, takže se jdeme podívat, co je nového. Bonusové styly, let's go. Ty vždycky procházím strašně rád. Jo, chudákovi mě září jenom jedno oko, dívejte. Má tam nějaký glitch. Aha, všem září jenom jedno oko. Zajímavá volba, že? Že jim nezáří obě. Takže to byly zelené. Potom tady máme modré, OK. A poslední styly takové plamené. Doomforged. Tohle jsou styly vyrobené té peci od doktora Dooma. No jo, hele. Ty se mi líbí. Takhle vypadá přeměněná Black Panther. Krása. Potom tady máme set od doktora Dooma. Který už je celý odhalený. S pickaxou, gliderem jako rukavicí a přátelé, tady je doktorovo nové brnění. Tak mocné, aby s ním dokázal ovládnout i moc pandořiny skřínky. Emote, něco do lega a jinačí styl na meč. OK, tyjo, tak to si nechám líbit, to brnčo, krása. Questy na odemčení doktora Dooma video už za 3 hodiny, takže ještě dneska večer můžete očekávat video s Doomem. Otevřeli si nám i další odměny za questy. Těmi jsou tady Camo War Machine, dobře, zapište mě. Vypadá velmi dobře, spray spílim, glider a komiksový Jonesy. Povedený, přátelé, všechny styly tentokrát rozhodně vydařený za mě. V tuhle chvíli jdeme už ale skočit do hry, protože by tam mělo být hned několik novinek. Error, to není novinka, kterou jsem chtěl vidět. Na mapě zatím žádné změny nevidím, ale vyrážím do Reckless Railway na mojem oblíbené místečko s Avengers čestkama. Abych našel novou mytiku a to se mi hnedka povedlo. Nebo teda ne mytiku, by byl přesnější, tak epický item, který se jmenuje Shuri's Black Panther Claws. Měl tam u sebe nějaký procenta. Zbraň se nabíjí kinetickou energií, kinetická energie je energie pohybu. Takže je nabíjíte pohybem a vypadá to, že i tím, že stojíte. Dívejte, postupně se mi to zvyšuje. No a ta našetřená kinetická energie jde potom vypustit ven. Jdeme zjistit, co to všechno dělá. Hele, levý kliknutí, slash. Více slashů po sobě udělá takový kombíčko. Což vypadá velmi cool. Můžu to dělat ve vzduchu? Jo, když jsem ve vzduchu, tak... To udělá takový movement a super zvuk. Aha. Přátelé, a když sprintuju... Tak jsem super rychle. Mega rychle se mi i ty rukavice nabíjejí. Dobře. A pravé tlačítko je Super Charge Claws. Ale na to je musí mít asi nabité na 100%. Teďka. Až teďka asi můžu použít to pravé tlačítko. Jo. Tak teďka jsou silnější, jasně. Teďka jsem spustil... Oh my god. Já kolem sebe hážu nějaký bomby. Takže vy je musíte nabít a potom získají nové schopnosti. Jakože vám... Boostnou všechny ty původní útoky. Tak a nabijím od znova. Jasně, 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 tak to je cool. Ok, ty budou hodně zábavný na používání, to už vím teďka. A hele, koupak to tady máme. Tebe poznávám. Gwenpool, ty už ses dostala z té věznice. Skvělá práce s těmi komputerovými čipy, kámo. A to info, které jsi získal k nezaplacení. Jo, super. No má i reaguje na to, že jsme jí pomáhali z té celý ven, nebo pomáhali jsme jí na té její misi. No a počkej, děláš něco? Jo, dělá! Za 600 si u Gwenpool můžete koupit její mytiky. No tak to je nice. Taky prodává shockwavy a dokáže vás vyhýlovat. Zeptáme se jí na prase. To je Pig Gwen. Budeš respektovat Pig Gwen. Rozumíš? Je to můj malý prasečí andílek. Dobře, hele. Rozhodně bych tvému prasátku nikdy neublížil. Tak jo, potřebujeme našetřit teďka 600 goldů, abychom si mohli dovolit otestování těch nových SMGček. Jdeme aktivovat rukavice a běžíme. Nádhera už, já jsem rychlej, připám se jak torpédo. Tohle v kombinaci s jetpackem bude brutal. Jo, tím, že se pohybujete, tak je nabíjíte mnohem rychleji. To je důležitý vědět. Než když stojím, jo, sledujte. Když stojím, tak je to... 1, 2, 3. Za 3 vteřiny zhruba. 1%, a když se hýbu, tak to frčí bomby. Takže teďka se je supercharge, no? Supercharge? A jdeme na to.
50. Ani jsem nestíhal čekovat tu damage pořádně. Buildama na 6 jen tak snadno neprocházejí, hele, aspoň normálním útokem. Zkusíme super útok do buildu. Jo lidi, dobrý. Není to nic insane. Myslím si, že se budu používat hlavně na movement. Ale žere vám to sprint, jo, jenom abyste věděli, tak ty rukavice žerou sprint. Jo, a teďka jsem si všiml, když si aktivujete ten supercharge, tak už ten sprint nežerou, že jo. Máte nekonečný sprint naopak. To actually možná bude náhrada za jetpack pro některé hráče. Zlato se s nima farmí taky dobře. Schvaluji farmení zlata rukavicema. Ještě mě zajímá, jestli s nima můžu dostat full damage. Ano, potvrzuji. Koukám, že ostrov ještě nezměnili, ale později si ukážeme. Brutální líky ohledně ostrova. V tuto chvíli to takhle u mě není. Tak jo, konečně mám dost zlaťáků. Tady to jsem, holka moje. Díky. Vyzkoušíme v Doomštatu na botech. Ale předtím, než mi ho sežere zóna, tak bych se chtěl ještě podívat do toho domu od Tonyho Starka. Co tam má tolik těch zajímavostí. Jo, honem do tajného podzemí. Je tady něco novýho. Tohle je pořád stejný ta zpráva. Na první pohled žádné důležité změny nevidím. No anyway, jdeme zkoušet mikrouzinky. Dělají piu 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 hodně rychle. Damage 14. Dejte mi cíl. To bude nejlepší zkouška. 3 damage, úžasný. Tyjo, nemůžu říct takhle proti Mysteriovi, že by působili nějak šíleně oproti ostatním, třeba oproti zlatým. Myslím si, že to není šílený rozdíl, přátelé. Není to úplně nic crazy. Myslím si, že budou mít jenom trošku damage navíc. Zkusíme si upgradenout. Lo, hele, co to je? Prej, proč by měli být modovatelný? Už takhle jsou perfektní. Dobrá hláška. Teďka máme chvilku času, tak porovnáme, jo. Epické mají 12 damage, co znamená, že zlaté mají 13. A jinak je všechno stejný, no, lidi. Jenom prostě ty mýtické mají 14 damage. Fire rate je stejný i rychlost přebíjení je stejná jedna. Mýtické by mohly mít ale lepší bloom. Tyjo, nevím, přijde mi to strašně stejný. Asi to bude chtít jako líp vyzkoušet, ale fakt na první dobrou necítím, že by tahle zbraň byla úplně insane. Jakoby. Co je na ní super je to, že se dají koupit za goldy, že jo. Pokud rádi hrajete uzinky, tak můžete hrát s tou nejlepší verzí. Stačí vaši strategii upravit tak, abyste padali ke Gwenpool a máte to. Krása. A pokračujeme s dalšíma novinkama. Ještě dneska začíná Reboot Rally. To znamená, že když si zahrajete s nějakým kamarádem, který dlouho nehrál, nebo s někým úplně novým, koho dostanete do Fortniteu, tak za to budete postupně získávat tyhle odměny. No a teďka teda info k tomu ostrovu doktora Duma. Jo, to je strašně zajímavý. Epici se rozhodli udělat jenom 5% šanci, že ten ostrov budete mít ve hře, což je extrémně malá šance. Doufám, že to časem změní, protože 5% mi přijde jako úlet. Jo, když se vezmete, že musíte přežít až do té doby, kdy ten ostrov se spone, že jo. A ani potom nemáte jistotu, že si tohle vyzkoušíte. No ale když už vám to teda vyjde a vyhrajete ten ostrov, tak se můžete přeměnit na doktora Duma. Díky čemuž získáte 500 shieldů, 500 životů a speciální schopnosti. Doktor Dum vám vypůjčí část své moci. A vypadá to naprosto, naprosto brutálně. Máte útok, který jsme viděli v traileru, což je takový beam, potom velkou Erkin kouli, tohle vypadá jako food dive, jako ten skok nohama, ten bude velmi funny. Potom klasický útok, ukaž food dive, food dive. No konečně, to je goofy, to je správně funny, to mě baví. A tady to nějak vypadá proti hráčům, jo, týpek píše, že to dostal hnedka první hru, co za propo updateu. Takže už to je ve hře, přátelé, jenom prostě strašně malá šance, že to potkáte. Ty kráso, to dává strašně damage do buildu. Docela je to mazalo. Potom mám pocit, že když někoho zabijete, tak získáte 200 životů nebo 200 shieldů, takže máte siphon, jo, automaticky v tomhle. Je to prostě něco, jako dřív byla Thanosova rukavice, když jste se přeměnili na Thanose. Ty vado! Ty plošňáky jsou brutál. Food dive! Hoši, to vypadá strašně good. I ten zvuk je strašně dobrý toho laseru. To mě baví. Aha, má tady takovou levitaci. Aha, takový odražení jakoby a pak levitujete. Boom! O, speciální Victory Royale! Victory von Doom! Dobrý. Tak to bude hodně, hodně otravný proti tomu hrát. Už chápu asi, proč to je jenom 5% šance, no. Ale to si budou chtít všichni vyzkoušet.
a nebudou mít šanci, tyjo. To bude strašně frustrující. Lidi budou podle mě klidně i lívovat, když se ten ostrůvek spone, tak budou lívovat, aby dostali ten správnej, že jo. Další novinkou, které se na Twitteru hodně mluví, psal to i Hypex, jsou magnetové rukavice, které prý byly přidány. Já jsem je o sobě nepotkal, procházel jsem i nějaké streamery na Twitchi a neviděl jsem je u nikoho. Tak doufám, že to není pravda, ale vypadá to legit. No. Vypadá to, že jsou magnetové schopnosti zpátky ve Fortniteu. Z čehož upřímně nejsem nadšený, byl jsem rád, že je odebrali. S jetpackem to bude docela mazec. Tak přátelé, a informace ohledně Klumba jsou následující. Na tom livestreamu, kde Klumba skládají, jak můžete vidět, tak už je z velké části hotový, řekl bych z půlky hotový. Samozřejmě potvrdili, že Klombo bude, taky bude v LEGO Fortniteu Jungle Biome, bude tam džungle, ale Klombo opravdu do Fortniteu nevyjde, dokud ho nedostaví, což bude až 6. září. We know that there's an update coming up, but that's not part of the update. We will be announcing everything on the 6th. So... No, takže ještě chvíličku si na Klumba počkáme, ale už je to všechno potvrzený a jasný. 6. se dozvíme víc. A za zmínku určitě stojí i to, že The Oracle zmiňuje Klumba teďka v nejnovějších příběhových úkolech, když něco vysvětluje Hope. Ale nemyslím si, že to znamená, že bude v normálním Battle Royalku. Myslím si, že Klumbo v tuhle chvíli bude pouze v LEGO. Ale uvidíme to 6. A jde se na líky, tentokrát byl rychlejší než šina Hypex, neskutečný. Máme tady Briar of Thorn. Zajímavý skin s tematikou do růže. Bude to určitě velice pichlavá dáma. Přijde mi to docela random, nerozumím tomu skinu. Nicméně někomu se může líbit. Champion Kuno, tyjo, hezký. Kuno byla dlouhodobě oblíbený skin mezi kompetitivními hráči, takže je super, že jí dali takhle FNCS styl. Moc hezká, tyjo, líbí se mi. Gumi Team Leader. Mám pocit, že takovýho už máme Fistika. Jestli můžete udělat takového gumového rybáka a teďka už máme i gumového médiu. Úžasný. Nyx Scarlet. Ta vypadá, že je podobný styl jako ta růžová dáma. Zvláštní ženský, tyjo, co to je za styl. Moc to nechytám, no moc se tady nechytám u těchto nových skin. Tady je Renzo the Champion. Renza známe z Battle Passu a tady ho předělali jako další FNCS skin. Velmi stylový, velmi pěkný. Líbí se mi tentokrát FNCS skiny velmi, fakt povedený. Tady je ten média jako backblink, taky v několika barvách, hele, cool, proč ne? Sir Beure, ten už je líknutý strašně dlouho, mám pocit, že bude jako nějaká free odměna nebo něco takového. No a mělo by se to dělat v nastavení, když si dáte email preferences a tady se zapnete I would like to receive new service and special offers from Epic Games, save changes. Tak teďka bychom měli dostat ten backblink. Tuhle informaci mám z Twitteru a vypadá to legit. To funguje takhle. Takže to by byl Sir Bagetka a potom tady nějaký další backblinky nudný. A hele, Blade od Doktora Duma. Ten jsme si už určitě ukázali. Nicméně já tohle část jako vždycky natáčím předtím, než vyšel update. Takže tyhle věci vidím poprvé. Stejně jako tenhle emote Doom's Domain. A... Nic moc, tyjo. Prostě týpek vytvoří své Erkin magie hologram Fortnite ostrova a pak do něho bouchne, to je jako celý. Ale zajímavý je, že tam jsou označená nějaká místa, ale to by mohlo něco znamenat. Potom je tady nějaký winner emote. Yes, vyhráli jsme Oscara Jonesyho, hurá, jupí. Aha, to je zase FNCS set, ok, dobrý, to už je lepší, ale tenhle emote mě baví, ten si možná i pořídím, protože nebude muset někde vyhrát. Nové loading screeny s Doktorem Doomem, který už má nové brnění, jo, tady už má nové brnění. Oh yes, Mňautut a nějaký hippík random. Ne, nevím, co tady dělá hippík. A to je vše, až na to, že není, protože tady máme tuhle číču novou v celém bundlu a potom už vyznáme i bundle od nového Mňauzlse, od Mňaututa. Ty bude mít jako backblink Píliho. Tím pádem, když ten bundle vyjde, tak bude trošku levnější, bych řekl. Pro ty z vás, kteří máte ten backblink Píliho. Bude mít takový ten emote spoutě, do kterého majznete kladivem a to závaží vyletí nahoru a cinkne to. Super. Jo, tohle jsme si už ukazovali. Tak jo, přátelé, to by mělo být už oficiálně všechno. Děkuji vám, že jste se podívali na video s novinkama právě ode mě. Moc to pro mě znamená a budu se na vás těšit příštího. Čauko.